nebo za poslední dva dny pět nových followerů. Už ti. Všech mám asi celkem 13 nebo 14 nebo kolik. To je dost dobrý. Asi hodně streamuješ, ne? Jakoby jo. Enemy dropping into the AO. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Targets are up. Get to work. Enemy. Setting AT mine. Aha, to byl náš bounty, ne? Jo, to bylo takhle blízko. Lol. To zabila? Jo. Nice. A někdo po mně ještě střílel. Já běžím na druhou stranu pozbírat nějaký zbraně, já jsem jo. Už nevyhovující. Teďka to označilo tady někde u mě, target. Jo. Vítám. V tom budově. Oni už jsou mimo budovu. Mm-hmm. Na boje. Tak rychle pohybou, ne? Jo. Prostě cože? Jsou čítěři. Nebo mají helikoptéru. Ne, čítěři. Gas is closing in. Tam jak jsem to klikla omylem nějak divně, tak tam byl týpek. Se to asi trošku ze všech stran. Trpělé. Kurva! Cože? Viděla jsi to? Co se mi stalo? Já jsem tam chtěl hodit bombu. A ono, jak tam hořelo takový ten hořící granát, tak ona ta C4 o to bouchla. Jako v ruce, já myslím, že to čistě ve vzduchu. Ne, ve vzduchu to bouchlo. Yeah. Nade mnou, jakoby. Thanks, man. Enemy soldier incoming. Jo, někde vpravo od nás. Na střeše. Tady přímo u nás je, tady. Je to od dvou stran prostě. To umřel. Ale za 4 sekundy padám znova. Dobrý. My vlastně hrajeme s těma dobrýma typikama znova. Těma stejnýma? Já si myslím, že jo, ne? Jenom ten jeden je podle mě stejný, ten Sonic. Drop
Ne, ještě tady jeden, ještě tady jeden. Ty vole, jsem mohl zabít všechny čtyři. Do prdele. Aha, tak oni nejsou spolu, tady je tukaj, tady jsou dva týmy. Jmenu to na střeše. Our team's in a safe zone. Inbound. Gas is inbound. Marking new safe zone. At sea movement. At sea movement. Fire sail is active. Fire station costs are adjusted. Já jsem ho donutit granátem, viděla jsi to? Jo, to jsi byl ty? Jo, jo. Nice. A to je taky týpek. Ale ten fire cell, já si budu... Au! I need close air support on this target. Strike 3-1, good copy. Strike inbound. Mám tam meat? Já se zrnu. Friendly sentry gun online. Get effect on target. All right. Prices are back to normal. They're targeting me. Jsou tam pořád v tom baráku. About it? Yep. Já to ještě jeden týpek. Jednoho jsem downul zase. Pošli mi náboje. Tady ještě jeden, tady ještě jeden. Pode mnou, nemám náboje. Ne, ne, vyvolá. Nadrvan, nadrvan. Děkuju. Ještě tam jeden. Ty vole, ne. Boříš, vole. Oh shit. Dávám blízko. Já mnou tady. There's less than 10 to go. You can win this. Body armor here.
Ne, kurbu! Když jsem prostě si tam dávala štíty, ty vole. To už nehraju co, ty vole. Ti koupím. To je dobrý. Tam už jenom 6 lidí. Já na to dám peníze. Station location is marked. Five remain. Stay sharp. Jsem bad? Jo. Já jsem healer, to jsem nechtěl použít. Station location is marked. Hostile spotted. Have eyes on. Oh yeah, my jsme se hráli. Nice. A i s tím týpkem vlastně. Jo no. Vůbec vedne náladu vždycky. To musel nosit Martinovi, já vám co odešel, jsme vyhráli dvě hry. Dvakrát za sebou, ty vole. Devět kilů.